Úpravy Tachovského zámku, přesněji části, kde dřív sídlil městský úřad, začaly. Akce jako taková odstartovala na konci března, což je o něco déle, než se původně předpokládalo. Bylo to způsobeno tím, že jsme museli několikrát zrušit výběrové řízení. Samozřejmě termíny, které jsou stanoveny smlouvou o dotaci, nebudou nijak měněny. Tam je závazný termín prosinec 2014 a ten bude dodržen. Aktuálně už jsou ve vybraných částech objektu zbourány příčky, místnostem se tak vrátil původní tvar a velikost. Postupně ve čtvrtém patře se dělá elektřina, začne se ve třetím patře znovu vyměňovat elektřina a časem dojde k výměně oken. Zmíněné bourání se týká konstrukcí, které zde byly pořízeny kvůli využití zámku na kancelářské prostory. Veškeré úpravy samozřejmě probíhají pod dohledem památkářů. Máme na to zpracovaný projekt, ke kterému se vyjadřovali, jsou na to závazná stanoviska a ještě se teda všechno konzultuje s architektem. Po stavební stránce by mělo být na zámku hotovo do konce července. A pokud bude všechno podle plánu, tak někdy v září bychom chtěli začít zámek vybavovat, aby v prosinci mohl být otevřen. Připomeňme, že v prvním nadzemním podlaží vznikne stálá expozice o historii zámku a našeho města. V druhém nadzemním podlaží bude zámecká expozice evokující sídlo rodiny Windischgrätzů. Ve třetím nadzemním podlaží budou univerzální výstavní prostory pro krátkodobé výstavy a čtvrté nadzemní podlaží bude sloužit jako zázemí městskému kulturnímu středisku, budou tam sklady a depozitář. Náplň výstavy věnované zámku a městu už je v současné době připravená. Zpracovala ji ředitelka Muzea Českého lesa, které je partnerem projektu. Co se týče expozice zámecké, spolupracuje Tachov s Národním památkovým ústavem v Praze. Dojednáváme s nimi zápůjčku obrazů, drobných předmětů, ale samozřejmě také zápůjčku anebo po případě zakoupení nějakého historického nábytku. Jak už jsme informovali v minulosti, na realizaci projektu se Tachovu podařilo získat dotaci z regionálního operačního programu Jihozápad. Předpokládáme, že celkový náklady budou kolem 10 milionů korun a dotace činí 5 milionů korun. V uplynulých dnech odstartovala také výstavba rozhledny na Vysoké. Také tu město pořizuje s pomocí evropských peněz. Podrobnější informace o této akci přineseme v některém z dalších vysílání.